Tak mám tu nachystaného jedného kůzka. Mohlo by ho hodit jen sice do té díry, do vrchu. Ale on by to zase traktor musel vytáčet tady kolem buka a hen tam důle táhnout. Zase by to musel zbytečně obtahovat moc. Tak to zkusím tady, to má po směru. Je to vidět, to má po směru. Hen tam na tu skládku do zadku, jak je auto. A musím ho dostat sem mezi toho buka a toho modřina tady. Já myslím, že by tam mohl proletět někde. Trošku se asi připře, ale... No a potom to potáhne pěkně rovno, šup. Tam. Tam dám jeden klínek pro jistotu. Ať si je pomůžu ogaři navzájem. To tam tak drželo. Jo. Mrška jedna. Bacha na bukové haluze. A na vrchu, tak to je paráda. Nevypadá, že by tam viselo nic. A jde máme co na šišce za chvíli. No, výborně. Znělý byl, jen jsem to nechal držet ještě na těch boků, ale no a šup a potom bude, pošmaruje rovno. Oh,
musím ho dát po těch bukoch, po těch haluzách, aby sklouznul a nedehem do těch míst, no, tam už je jedno, kde to bude. Nechci dávat úplně zase moc doprava, ať to potom zase nemusí přes ty pně pásat a tam by se to stejně, tam je dřevo, tam by se to zlámalo. Ty suráky. Možná budu letět ke koše. Víš? Jakého si přemluvání, krucina. Nožičky utěkajte, nebo vás poseru. No. Nechtěl, protože se opřelo toho bučka tam, no ale tak. Co si tam nevisí nic. Vypadalo, že tam co si visí, ale nevisí. Protože vypadá rovný. Je to dobré. Hen co si visí, ale to nespadne, to je takový dvojáček, který je na... To je dobré.
Trošku jsem se protáhnul. Ergot.